Dneska jdeme čistě jenom Roblox, dámy a pánové, doufám, že neblbne mikrofon, protože tady OBSko mi skáče, kámo. Úplně cítím, jak to tady skáče, úplně ten zvuk. Můžeš se připojit, jasně, kdo se sem připojí, klidně můžete, nemám s tím vůbec žádný problém. Co to je? Co to je? Matěj, stoj, já jsem si... Co to sakra, až jak má ty nakorbený ručičky? Co to je? Matěj, kde jsi to sebral, prosím tě? Ono to stalo 2 Robuxy, Klaudík mi tu, takže to tak pomohl nazbírat ty 2 Robuxy. A teraz to chci asi, že 50, myslím. Že co to je? Pane bože, tak tohle je masakr teda. Ne, přeskočit, prosím, to už jsem dělal několik tisíce násobný, možné... Co to je, kámo, to je ta modrá věc tam vzadu, Matěj, jak běží? S těma nohama! Já jsem myslel, že rychlejší, ale jinak, co to je? Oni to ani neskipujou lidi. Já nemám vůbec žádný zvuky, abych mohl zapnout zvuky se z té hry trošku. Já vlastně nemám, mám vypnuté. Grafik mode, mám automatik, jo. Počkej, tak já se to... Za skin, ten bavo. Ahoj Kristýnko, zdravím, vítej na live streamku, ahoj. Vím, kdo seš, tedy neusi, vím. Nemáš teď stříhat video. Ne, dělám si sranu. A už jsou tam. Já už to vidím po několikátý, abych se upřímně přiznal tady tu scénu, protože to furt hraju s někým, když máme čas teda. A, oni to přeskočili, nice, konečně. Tak, kde seš? Za tím prty do rovy. Počkej, choď zpředu. Ty nožičky. Co to je, Mači? Co to je za nožičky? Ty jsi spíš horší než ta. Já vás budem naháňat. Budeš nás naháňat? Dobře. A už slyším toho modrýho. A někoho zabil. No, to není nikdo od nás, takže dobrý. Taký trošku speedránek. Hele, tady jsou. Kamo, fuj, to je hnusný. Co to je? Co to je za skiny? Byla jsem na jiném stream a já mu napíšu ahoj a on nic odpoví, druhý mě neodpoví. Já ti milé rád vždycky odpovím, já odpovídám každému teda, když je to smysluplný, jak říkám. Hele, slyším něco, nelíbí se mi to. Jde slyšet i hra na live streamu, když tak... Hele, už jich mám hodně docela. Někdo byl... Shadow Studios byl nalezen. To byl od nás, ne, Cápek? Mm-hmm. Tak šoplu to tam. Ale hoši, vy nějak umíráte od nás, ne, hoši? Matěj, jak to, že jsi umřel? Mě znalo do krabice, mě to nesledovalo bečko, mě to nesledovalo teď preč, tak ma chytil ten. On tě chytil, Matěj, tam viděl ty nožičky. Tady mi někdo poradil, abych si čupl, ale já už se zapomněl, jak se to dělá. Bečkom. Cčkem, jo. Tak by mě prej neměl dostat. Když mám... Je za tebou. Já vím, ale neměl by mě prej dostat, ne. Aha. No, mám doma chytrýho sinátora. Ten to má nahráno 1000 hodin tady to. Klidně Triniusy, jak chceš, nechám to na tobě. Tyho lidi nějak umírají, ne tady? On zemřel. Kdo z vás přežil, hoši? Přežili jste někdo? Někdo umřel, to není od nás. Tak on mě neuvidí, ne? Ještě, zelenej, když seš... Prej, když seš v bedně a ten zelenej, ta chobotnice, tak ta tě může vytáhnout z toho. Tady krabica, tady má někdo krabicu. Máte u sebe nějaký ty? Hoši no. Někdo, že já už žádný nevidím. A tady je to, no sladě asi, ne dobrý, ona potom mi nejde. Přežil si. Ale tady tě z toho vytáhne, jo? No, tady tě prý z toho vytáhne, no. Tak jsem taky na tom nahráno, tyjo. Hlavně na mobilu. Já už nemůžu nic najít, tady už nic není, to musí mít někdo u sebe. Ale ten modrý mi nic neudělá, ne? Že se chovám do krabice, že? Ne, ten modrý by tě měl nechat. A nevím, jak ten žlutý až tady bude. A, dobrý, už to udělali. Já už mám Triniusy, už mám. Nepotřebuju víc. Vote skip, jo, a to votenu. Tak kolik nás zůstalo? Sladěs? Šmakuláda. Jsme jediní, co zůstali. Co teď máme sbírat? Gás, jo.
Co tady je? Co to je? A sakra. On někoho chytil, asi. Sadias, pozor. Sadias, pozor. Fialový ruce, co to je? Tebe zabili? Nějaký fialový ruce. A daj si Cčko, Cčko si daj. Cčko. Krič se, ale tam můžeš hodit potom. Jo. Okay. Na to jsem teda by the way ne... Pozor, pterodaktyl je tady! Mám benzín jeden. On co dělal tady ten pterodaktyl? Schovat. Dobrý, schoval jsem se. To vůbec není safety, ale tady kolem mě chodí furt pterodaktyl, ty vole. No, ten tě chytne a pak nevím, jak se z toho dostat. To jako nevím, už to jsem se nikdy nedostal z toho. Kolik máte těch gásů, hoši? Jeden. Jo, já už jsem tam dal 3 teda. Tady je ta zelená zase. A já slyším ten helikopter někde, kluci. On je tady, on je tady, on je tady. Zdram, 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 zdram. Ne, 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 já uteču, já uteču. Bye, bye. Už nepotkám toho modrýho teď. A když se schovám do toho, do té skříně, tak tam po něj může nic asi, co? To vůbec, asi ne, určitě. To měl být safe. Já mám to, jeden. Víte, jak je to drahá, ne? Tam. V tom sklepě nebo někde tam. No. Tak já vyjel s tím autem pryč. Jo, ne. Jo, to je nějak zabugovaný, no. Tak. No. Dal jsem vám další. Aha, tak to nezafungovalo, no. Slaďa si ne! Nevadí. Se stačí schovat do krabice, vrátí tomu modrýmu, ale mě i tak chytil. Tak on už asi po tobě šel, ne? Nebo? Maybe. Cápek to tady proavkuje. Co je tohle? No. Já někam letím. A on někoho odnes z nějakého cápka, ten pterodaktyl. Děkuju, Kristýnko, děkuju. A sakra. Jsem tu. Ten Aben. No maximálně, když umřeš šmakuláda, tak to restartuju. Šmakul to zabíjí. Asi tak. Hele, už jenom jeden, už jenom jeden. Matěj, proč jsi tak umřel potupně? Ale já nevím za to, že to nachytil. Někoho z... Pterodaktyl, někoho zabil. No, to je byl nějaký pterodaktyl. Už jenom jeden, už jenom hodin, hoši. Už jenom jeden, už jenom jeden. Koko, ale dobrý gameplay máš. Nevím, já se skrýní. Snažím vylézt, ale... A ty máš ten jeden, Šmakuládo? Ne, jsem tam dal. Já to zavol skrýní a nemůžu vylézt. Aha, někdo... Čekuš jsem... Co to musel? Nazdar, hrdobec! Vítej na livestreamu, ahoj! Nic není. A oni to musí mít už u sebe. Tě naháněj ruce. To když se... Nic nedělaj. Ne, když se skrčíš, tak ne, to mě naučil můj senátor. Kanzi, máš úplně napocený, ty vole. No, já to mám už několik hodin! Vypadni! Nemůže být něco v tom ruském kole, co tam je. Nevím, nevím, to musí někdo u sebe. Protože to už by se ukázalo jinak na mapě. Nazdar. Jo. Padni. Go back! Ahoj kachno, zdravím, vítej na livestreamu. Ukázalo se to. Ukázalo? Jo, už to vidím. Jo, mám dí hezera, nebo mě zabije. Hele, Slaďas, máš to? Tak utíkej. Já nemůžu, já se nemůžu odsadnout. Tam máš slepu. A jo. Jo. A teď ho zabije, ne? Koukej, teď ho zabije. Teď ještě po mně pterodaktyl. Ale dveře mě zachrání, věřím. Dnes se šmakulá, ještě zelená ti tam jde, šmakuládo. A... Je to ten šakuládo. Trošku daj, budaj, budaj. On umře. Dobre. A kde seš? Jo, tady. Jsem zelený. Jsem u toho. Tak pojď, dej to. Nice! Jsme na metře už. To bude rychlý, tady nás zabijou. Zdar! Co to za děti? Je za děti! Čokoládu. Já nevím, jestli to můžu... pláče. Takhle budeš taky jednou to si hrát s Šmakuládou. OK. A sakrát. Ne. Tady jdeme dolů. Můžu vzít dvě koule. Ne, jenom jednu podle mě. Podle. Taky jsem to zjistil. Já si umřu za chvilku možná. O, to je... Toho zrovna nechci! Stoj, nevím co má... Aha, no tak jsem prdeli! Helikopter! Nahoru! Dělej, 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 dělej.
okolo, let's go. Co je za zvuky? Víš, to je jak nějaký vymítání úplně. Ale máte pak nějakou horovku, co jsme ještě nehráli, hoši? Znáte nějakou? Neznám. Dobře, takže ty dorky. Kola D se tam točí prostě v krabici. Já tady čekám, že to tam tam. Jo, dobrý, už jde. Preč. Jsem to koule. No já si umřu teď možná. Teď se musím modlit, aby nikdo nebyl přede mnou. Hele, tamhle něco. Jo, tak já jsem docela sekle tady. You are stuck? Jo. Tak. Tady je zelený a pterodaktyl. No, vidím. A já, no, já, jo, tady se, ne, pojď sem! To... Tak kde těm očím ten pterodaktyl teďka, takže já se tam nechodil úplně. Pryč, makulado. Je to jsme jenom hezor. Fakt? A já jsem ho někde chytil, ani nevím kde. Dneska je jenom Roblox, hrdobec. Dneska bude jenom Roblox. Cesko bylo včera a myslel jsem, že mi z toho hrábne. Ne, to já jsem tam byl, oba dva! Makuládo! Neseš? Tady jsem s takhle. Mezi kamarádama. No a tam ten cápek avkuje, ne? Samozřejmě. Tam ten je v skrini, no. No, tak dobrý, no. Tak asi, hoši, to vidím tak, že to restartujem. Asi to restartujem, ne? Asi jo, no, až mu pojde z něj. Učí, já to bylo těsný, fuj, já to tam nemůžu projít,